příště. Nebo možnost vyzkoušet si cokoliv vlastně v praxi, co nás učí ve škole. Všechno, co jsme se naučili v předmětu management, všechno, co jsme se naučili, jak by se měli motivovat lidi, jak by se mělo pracovat s lidmi, jak by se měla vyřizovat korespondence jak se školou, tak vlastně s nějakými později s firmami a tak podobně. To všechno si můžu teďka vyzkoušet v praxi. Nebudu to umět jenom jakože, jak by se to mělo dělat, ale vím přesně, jak se to má dělat. Moje pozice je starost o naše stále partnery a vyřizování vlastně zahraničních stáží do našich firm. Jeden taky z důvodů, proč tady stále jsem, a druhý je to, že jsem poznala spoustu úžasných lidí, se kterými mám spoustu super zážitků a ta práce mě tady baví. Mám na starosti jak informační schůzky, pohovory se studenty, jestli vůbec jsou schopni vyjet do zahraničí, pomáhám hledat tuhle stáž, což taky mi dává možnost, že jsem si zlepšila angličtinu, protože jsem v kontaktu s zahraničními pobočkami a musím taky umět jednat s lidmi. Z mých zájmů určitě sport, hudba. ISEC pro mě osobně znamená možnost. Vnímám to jako příležitost pro lidi s ambicemi, kteří hodlají být v životě úspěšní, a to jak z perspektivy kariérní, tak i osobní. A tak takovým prvotním důvodem byla roční stáž studijní v zahraničí. Přičemž když jsem se vrátil, tak jsem opravdu postrádal takový ten mezinárodní život a chtěl jsem ho žít i tady u nás. A nicméně, když člověk se na to potom podívá s odstupem, tak si uvědomí, že všechno, co dělá, ať už v ISEC, tak někde mimo, je vždycky o těch lidech, kteří jsou kolem tebe, o těch lidech, kteří mají stejné cíle, chtějí taky být úspěšní, a to prostě samotné tě potom hodně motivuje.